Tak přátelé, udělali jsme si nový grílek. Chro. Krásně zajíždíme. Zadní ohýnek. Už se nám to peče. Tady máme krásně bramburky. Už se to dělá. Tak, pěkně. Zápěcí stoleček. Mažeme. No, běhalo to okolo, já jsem říkal sousedovi, ať si ty psi zavírá. To jak do dubu, slepice to samý, neměla lítat přes ten plot, já jsem jim to říkal. Přátelé, nevím. Já bych vám to neradil. Jak říkám, nevím. Zaklopíme si do záru. Ať si pěkně odkapává na bramburky. Zavřeme čuníka. Tady máme ještě přikládáníčko, zadní oheň hezky, žhavíky, uhlíky, čtyřválec pěkně. Tady máme motůrek s eurovkou, štelování otáček hezky. No. Já myslím, že je dobrý, ne? Vyklápěcí stoleček na mazání. To máme. Já myslím, že je dobrý, ne?